Pojďme se podívat jenom tak v krátkosti na volební spot Pirátů. V tom, aby se čert vyznal. Mají svobodnou vůli, volí tam voli. Ale ta Evropa by potřebovala vzkřísit. Ale kde je vlastně Mikuláš? Tak pojďte, milánkové, urnička už čeká. Ano. Slizký hřib, urnička už čeká. Pojďte, pštrosové, zvolit si ty, kteří vás zlikvidují svými zelenými úděly. No, to je, veď. Komedie. Oni nám to říkají, to je viděl, své ďábelské krása. Když jsem viděl toho Kašpárka, co spravuje ministerstvo zahraničí, tak jsem jenom žasnul. To je zvláštní, že máme ministra zahraničí takového cukrouška. Takovejch tam je. No. No, podívej se na Ferryho. Oni tam mají na kandidáce Kolaju. Mě ty jména nic neříkají. Ne, neříkají. No, ten se věnuje tématům digitálním. Oni jsou takový ti jakoby experti na digitalizaci. To vidíme třeba teďko s tím stavebním zákonem. To vidíme všude. To vidíme v oblasti daní, to vidíme v oblasti školství a teď teda likvidují naše stavaře. To je přesně ono, protože to je jejich korupční penězovod, je digitalizace státní správy. Doplnil bych teda v úzké spolupráci s Okamurou, k čemu se teda moravský Korejec moc nehlásí, jo, ale skutečně tak, jak to dělají, to je hrůza hrůz a jen je evidentní, že to smrdí na dálku korupcí, protože musí vysoutěžit to ti, kteří nabídnou zároveň nejnižší cenu a zároveň teda patřičné kapesné. No, výsledky jsou přesně takové, jako je třeba u nás ve školství inkluze. Je zajímavý, že ve Švédsku ta inkluze funguje, u nás ne. Digitalizace taky někde funguje, ale u nás ne. Jako s kým mluvím, ten na to nadává. Takže něco není v pořádku a skutečně Piráti jsou banda kazisvětů, kteří skutečně si tady dělají za prvé politiku cizáků, vyložené podpory cizáků. To vidíme zvlášť na tom nešťastníkovi z ministerstva zahraničí. A na druhé straně penězovod z hlediska digitalizace, která nefunguje a škodí. Kdyby ta digitalizace fungovala, hurá, ale on jim to nefunguje dlouhodobě. Na dvojce mají Markétu Gregorovou, která už tam kandiduje po druhé. Ona je v Evropském parlamentu členkou zvláštního výboru pro zahraniční vměšování do všech demokratických procesů v Evropské unii, včetně dezinformací. To je, veď? Tak tomu já nějak nerozumím, protože jestli se někdo tady vměšuje a dělá dezinformace, tak je to Česká televize, Seznam, Český rozhlas, naši politici a různí experti, ty tady šíří dezinformace. Všechno je otočený, pravda je lež, rozumíš, jo, ano. Válka je mír, ano. Takže já se ani nedivím, že ona může být členkou takového výboru. A negativa, pozitiva. Už jsou nějaký pozitiva. Negativa bych bral teda opět likvidace ekonomiky, vlastně to též, co vidíme u pětikolky. Nezapomeň na ohlupování mladých. Ohlupování mladých, ano, indoktrinace mladé generace. Protože. Progresivními hloupostmi. Protože, to je třeba zdůraznit, zednář Bartoš je připravený spasitel na pozici po zednáři Babišovi. To je skutečně, to jsou uměle vytvořené strany, které vyloženě posluhují globálním lichvářům a můžou kolem toho dělat, jaké chtějí, komedie z hlediska důchodů a komedie z hlediska téměř socialistických žvástů a okrádání občanů. Ne, to jsou skutečně dvě nejhorší strany v české politice, protože ty jsou určené, aby tuto zemi dovlekly Babiš ty důchodce, Piráti ty mladí, do toho nového světového řádu, skutečně do toho globálního koncentráku. Hmm. No a takhle zase pozitivum by mohlo být, že tu digitalizaci dělají tak blbě a hloupě, že nakonec jako ta veškerá implementace všech těch špehovacích a otrokářských systémů digitálních se díky nim nemusí úplně podařit. Já myslím, že oni to mají, Američani, dobře obšancované bez těchto komiků. Celý pořad najdete na www.paralelně.cz a na všech kanálech Paralelně.